Ahoj, vítejte u mého nového vlogu, který bude po delší době takový domácí. Teďka mám 6 hodin pátek ráno a vyrážím s přítelem na výlet, protože já mám dovolenou a on pracuje a jede na pracovní schůzku do Uherského Hradiště a pak teda ještě pojedem do Zlína. Ale já jsem v Uherském Hradišti nikdy nebyla, tak jsem se rozhodla, že se tam s ním podívám a jsem sama zvědavá, jak ten den se vyvrbí a co vám v tomhle vlogu ukážu. Takže jdeme na to. Do Uherského Hradiště jsme přijeli v 8:30 a po příjezdu jsem zaměřila na hlavní náměstí, kde jsem se podívala na Mariánský morový sloup, který je dominantou celého náměstí. Poté jsem zašla na kafe a na dortík do francouzské kavárny Titik, kterou jsem si vyhledla den předtím na Google. Chtěla jsem totiž vyzkoušet, jaké to je sedět v pracovní den v kavárně a číst si knížku. Vždycky jsem lidem tuto činnost záviděla a říkala jsem si, čím se asi živí, že si to mohou dovolit. No, tak se konečně dostalo i na mě a neskutečně jsem si to užila. Kdybyste někdy byli v Uherském Hradišti, tak kavárnu Titik určitě můžu vřele doporučit, protože káva i dort byly vynikající. Tak už jsem ve Zlíně a chtěla jsem vám zrovna ukázat Baťovu pojízdnou kancelář, ale bohužel ujela přímo přede mnou, takže uvidíme, jestli přijede dolů, nebo tak se půjdeme podívat nahoru na vyhlídku. Pojízdná Baťova kancelář se nachází v Baťově mrakodrapu, kde sídlí krajský úřad města Zlín. V 16. patře najdete krásnou vyhlídku a to zadarmo. Vyhlídka vám poskytne pohled na všechny strany a je odtud vidět na Baťovu továrnu, Baťovy domky, Baťovu univerzitu a mnoho dalšího. Zkrátka, pokud budete ve Zlíně, určitě se tam zajděte podívat. Ve stejném patře se nachází i kavárna R21, kde jsem si dala opět pauzu na kafe a knížku, zatímco jsem čekala na přítele, který měl ve Zlíně pracovní schůzku. Tak sice teďka už pospíchám za přítelem, že dáme nějaký oběd tady ve Zlíně, ale říkám si, že dáme ještě druhý pokus na tu Baťovu kancelář a uvidíme, jestli tam bude nebo ne. Myslím, že dneska máme smůlu. Dneska prostě Baťova kancelář nebude. Tak jdem na oběd. Na oběd jsme si zašli do zrekonstruované budovy dřívějšího prioru, a to konkrétně do nedávno otevřeného podniku Bystrotéka, kde kromě restaurace najdete i obchod se zdravými potravinami. K obědu jsem si dala kuřecí prsíčko a čočkový salát se zauzenou omáčkou. Oběd mi moc chutnal a Bystrotéku doporučuji všema 10. Po obědě už jsme se vydali na cestu zpátky do Prahy. Dneska už máme sobotu a já jsem sama doma, protože přítel je pryč.
Venku je pěkně hnusně, ale rozhodla jsem se, že i tak si ten den užiju sama doma a udělám si nehty, udělám si něco dobrýho k obědu a odpoledne si zajdu ke kadeřnici. Já si dělám manikuru sama doma a používám gelak, který se právě zapejká v UV lampě. Takhle ten gelak vypadá po 2 týdnech, právě se mi na něm hrozně moc líbí, že se vůbec neodlupuje, že vydrží dlouho krásně lesklej a jediný, co mu teďka je, tak je odrostlej, takže si ho musím sundat a znova nalakovat. No a takhle vypadají nehty, které už jsou hotové, zvolila jsem červenou barvu, mám tam ještě olíček na kůžičky. Takhle vypadá levá ruka, kterou jsem dělala pravou rukou. Abyste neřekli, tak vám ukážu i pravou ruku, kterou dělala levačka. Myslím si, že docela dobrý, že se mi to povedlo. Tak už jsou skoro 2 hodiny odpoledne a já mám celkem hlad, takže jsem se rozhodla, že si teda jdu udělat ten dobrý oběd, jak jsem slibovala, a mám chuť na krevety a rýžový nudle. Takže krevety mám z Islandu a byly mražený, takže jsem si je nechala teďka 2 hodinky rozmrazit a jdu je teďka hodit na páne. Nakonec jsem zjistila, že rýžový nudle už nemáme, že nám došly, takže si udělám ty soba nudle, které jsou pohankový. Tyhle jsou konkrétně z Lidlu a mám je moc ráda, jsou moc dobrý. A taky stačí jenom zalejt horkou vodou a jsou skoro hned hotový. No a já už mám hotový oběd, takhle to vypadá, trvalo to ta příprava asi tak 10-15 minut maximálně. Přidala jsem si tam teda ještě brokolici, zakápla jsem to sojovou omáčkou a teď tam přidám ještě tuhle tu sweet chili sos z Lidlu, která mi moc chutná. Takže malinko si tam dám, nebudu to nějak přehánět, že jo, a to tomu dá právě takový pikantní šmrnc. A teď už vyrážím za kadeřnicí, myslím, že určitě budeme dávat zase barvu, jak mám odrosty, a budeme asi i stříhat konečky. Takže už jsem se vrátila od kadeřnice domů, jak můžete vidět, mám ty vlasy trošku tmavší a to je proto, že mi tam dávala přeliv, který se postupem času bude se trošku vymejvat. No a po cestě jsem si koupila večeři v bulváru, tak si jdu najíst, protože už jsem hrozně hladová. No a v bulváru jsem si koupila tenhle ten Caesar salát, už jsem si ho tam jednou dávala a právě mi moc chutnal, takže vám ho můžu určitě doporučit, no a přeju dobrou chuť. Ahoj, dneska už je pátek, já se omlouvám, že jsem vůbec zbytek týdne nenatáčela, ale nebylo mi nějak dobře, protože se nějak strašně ochladilo a asi na mě vlezla nějaká podzimní únava, ale nicméně ono se stejně nic zajímavého nedělo a teďka vyrážíme s přítelem na vinobraní na Jiřího z Poděbrad. Jsem zvědavá, co si tam dáme, ale doufám, že budou mít ještě burčák u hrušky, protože ten máme úplně nejradši. Na vinobraní na náměstí Jiřího z Poděbrad jsme byli odhadem již po třetí a tentokrát jsme si museli koupit nevratnou skleničku za 50 korun, protože celé vinobraní bylo bez plastů, což velmi oceňuji. My jsme rovnou zamířili ke stánku vinařství Hruška, u kterého nám chutná úplně nejvíc a kde tento rok prodávali bílý a růžový burčák. Oba dva burčáky jsme ochutnali a byly zkrátka vynikající jako vždy. Vinařství Hruška za mě určitě doporučuji, a to jak burčák, tak i jejich vína. Na večeři jsme si zašli do naší oblíbené burgerárny na Vinohradech, a to The Tavern, kde jsem si objednala lokál burger naked bez bulky. Burgery zde měly vždy naprosto vynikající, ale tentokrát bylo trochu cítit, že nejspíš možná změnili kuchaře, protože to sice bylo dobré, ale musím říct, že už jsem tam měla i lepší. Ale i tak můžu podnik doporučit, protože je to velmi útulný, příjemný podnik s přátelskou obsluhou.
My jsme se vrátili s přítelem domů z Vinobraní a já stojím příhodně na stejném místě, kde jsem tenhle ten vlog vlastně začínala. Já doufám, že vás tenhle ten vlog bavil, i když byl takový nudnější oproti těm dvou posledním, které byly cestovatelské, ale můžu vám slíbit, že ten další vlog bude zase cestovatelský, takže se máte určitě na co těšit. Budu moc ráda, když mi dáte like pod tohle video a taky za každý váš odběr mého kanálu, protože mě to podpoří a určitě tím nezmeškáte moje další videa, která budu vydávat. Já vám děkuju, že jste si tohle video zapli a dokoukali jste ho až sem a budu se na vás těšit u příštího videa. Mějte se pěkně. Ahoj! I used to.